Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Světová média psala 8. listopadu o tom, že izraelská raketa se střelila na hranici vesmíru druhou útočící raketu vystřelenou z Jemenu. Byla to historicky první přímá bojová akce lidstva ve vesmíru. Objevily se i komentáře, že tím začaly hvězdné války, protože jednou překročený limit zahájí novou kapitolu zbrojení a útočení. No, to se mi úplně nezdálo, ale chtěl jsem vidět víc. A tak jsem poprosil o rozhovor Jiřího Duška, ředitele Brněnské hvězdárny a planetária. Jak to je? A odkdy jsou vlastně armády přítomné v kosmu? Já sedím v autě, přiznávám, protože to jako improvizace a neodkládání bylo nejrozumější. A vidím, že v knihovně nebo v pracovně sedí ředitel Brněnské hvězdárny Jiří Dušek. Jirko, já tě zdravím, ahoj. Já tě taky, já sedím doma v obyváku a tu knihu mám za sebou, aby to vypadalo inteligentně. A jinak vydám děti, protože malé je nemocné, tak doufám, že jsem nebýtl a nebudu tady na mě vykřiklet, tak uvidíme. Klidně, ať se přidají. Rovnou jako beru je, zařadíme. Uh, dovolím si ještě podotknout, že jediný, s kým jsem ještě dělal rozhovor s automobilu, uh, byl současný prezident Petr Pavel. A tím to tedy navazuji uh, s tebou. tak to je, tak, to je tak pojďme, uh, pojďme k tématu, kvůli kterému jsem si říkal, že to je bezodkladné. Mně přišlo, že je jako divné, že, že, se jako, že není pozdvížení z toho, že začaly hvězdné války. To ještě nikdy nebylo. No ne, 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 tak jako zaprvé o si se vzpomenou na Ronalda Regana, který vyhlašoval vězné války, že jo, což v podstatě byla jakási záminka na uzbrojení tedy Sovětského svazu, protože ty malůvky, které to mě připadaly jako Star Wars nebo Star Treku, tak uh, obudivu jako vyděsili jako protivníka, to znamená politběro Sovětského svazu a to začalo zbrojit a, a v podstatě to je jeden z důvodů, na co vlastně ten Sovětský svaz nakonec dojel, jo, že vlastně skutečně těmi energními výdaji na zbrojení, které, které udělali američani, tak sověti se snažili je dohnat a předehnat, ale to se jim nepodařilo, vlastně jim to zlikvidovalo ekonomiku. Takže jako povím, vězné války je starý už jako 40 let. No, ale nikdy se neválčilo do opravdy přece. No a tak to taky není úplně pravda. Je potřeba říci, že vlastně už od roku zhruba 1960 letají do vesmíru vojenské družice, a ono se o tom moc nemluví, protože to je samozřejmě taková ta tajná zóna nebo utajovaná zóna. Zhruba par, polovina letu do vesmíru až do nedávna, dokud těch nezačaly taková ty komerční lety se SpaceX a podobně, tak zhruba polovina všech letů do vesmíru byly vojenské lety, jako do vesmíru vynášely se vojenské družice. Ať už špionážní družice, čo, a nebo i nějaké obrané družice. Takže jako vlastně vesmír se militarizuje už od počátku těch 60. let. Dokonce vlastně počet, jakoby ty špináži, družice říká se, že uh, zabránili tomu, aby se studená válka překvapila ve válku horbou v těch 60. a 70. letech, protože američané všechno věděli o sovětech a sověti všechno věděli o američanech. A bylo jasné, že ani jeden jako nepřekoná toho druhého, ať už někomu s nebo nějakým nenadálým útokem. Takže vesmír se militarizuje už jako vlastně od počátku, Sputnik spodníku 1. Teď ostatní uh, spodník 1 jako byla vlastně facka do tváře američanů. to samozřejmě bylo jako první umělá dojice té Země, jenom to pípalo, nic se na to nedělalo. A spodník vážil, že přes, o, já nevím, kolik vážil, skoro metrát, nebo necelý metrát. Pak letěl spodník, který už vážil půl tony, A půl tony tenkrát vážili vodíkové zbraně a Rusové byli schopni na oběžnou dráhu dostat jakoby vodíkovou zbraň, Není ukázali, že mají technické prostředky, že takovou těžkové jsou schopni na oběžnou dráhu. A tudíž jsou jako pravděpodobně jsou schopni tu vodíkovou bombu raketu dopravit i nad Spojené státy. Takže už tohle byl jakýsi ukázka militarizace vesmíru. To jako jo, o tom, že se militarizuje vesmír od samého začátku, o tom vůbec nediskutuji. Konec konců, vlastně i v prapočátcích kosmických letů je Werner von Braun a, a jako technologie vyvíjené během druhé světové války v rámci raketových útoků. Ale myslím takové to skutečně, aby byl žhavý, horký válečný konflikt, byla vystřelena nějaká střela a ta byla zlikvidována za hranicí, kterou označujeme my z nějakého důvodu jako vesmír. To se ještě nikdy nestalo, to bylo teď poprvé. Před... Ty, bys liš, ty, ty bys ten na, na, na Izrael, co Přes se Přesně Já ta, o tom teda úplně moc nevím, a uh, jenom nějaké novinářské zprávy jsem četl. A uh, tohle jako je otázka, jako tohle není jako jako ve vesmíru, jo. tak jako zaprvé a uh, ta raketa po balistické křivce, takže on to vesmíru nakoupla jo, a za druhé byla se střelena, jo. Je to jako, jako, je, to, jako, je to jakýsi milník, ale řekl bych, že zrovna tohle není nějak zásadní, jako tohle ne, nemění pravidla hry, jo. Jsou horší věci, jako, jde o to, že bez sporu mezi těmi vojenskými družicemi, které jsou hodně jakoby, pozorovací, a jakože pozorují zemi a dění na zemi, anebo jakoby v tom vzdušném prostoru, tak samozřejmě můžou být nějaké útočné zbraně. Byť jako mezinárodní smlouvy to zakazují, ale papír jste se cokoliv, že jo. druhá věc, že jako, můžeme se zavázat čemukoliv, nebo ty voloci, ale jako, kdo viděl Golden Eye od s Jamesem Bondem, tak ví, že jako se nedá vědět ničemu. Já si to teď jako rozdělím. Jedna věc je, že celý kosmický průmysl vlastně je od samého začátku spojený s nějakou militarizací. Marná sláva. Druhá věc je, že říkal si, polovina kosmických letů má nějaký jako militaristický podtext nebo souvislost konkrétně. Ne, ne, ne. polovina všech družic. A teďka, když odešteme jakoby Starlinky a podobně, teďka když takové ty velké konstelace, tak se to samozřejmě ty počty mění. Ale než začaly letat Starlinky, tak polovina všech družic byla vojenský, že byla vlastněna a provozována vojáky. Ale samozřejmě i ty civilní družice, ta druhá půlka, tak to jsou v podstatě mnohdy družice dvojího určení, že jo, jak se dneska hodně říká. Takže slouží pro civilní, ale i vojenskou účely, byť jako ne tak přímo, jo. Takže půlka družic v podstatě je skutečně by byla ryze vojenská. Často se jako vidělo akrát, že byly vypuštěny běžnou dráhu, ta družice, ale oni se nevidělo, co má dělat, tak co dělá. Hmm. Ale potom jsou ty družice, že pro dálkový průzkum země, které fotografují třeba povrch země, tak ty, ty, mapy se dají použít i pro vojáky, přestože vznikají třeba pro Google Maps, jako, nebo pro mapy CZ. A když se člověk podívá na práci Institutu pro výzkum války, to je teď jako slavný zdroj v souvislosti s válkou na Ukrajině a samozřejmě i s válkou Izrael versus pásmo Gazy a Havas, tak tam se pracuje mnohdy s normálně veřejně přístupnými okay. zdroji, aktuálními zdroji toho, jak vypadá zrovna ta část naší planety. Ale i v rámci té mé struktury, tak třetí věc, ať je to třeba jenom jako pocitově a verbálně, jestli se nepletu, tak opravdu teď poprvé zasáhl lidský válečný konflikt hranice vesmíru. Jako přímo jako z hlediska útoků a zneškodnění, nebo proti útoku. Já si se to dá tak říct, že ano. Možná to je fakt jenom psychologická hranice pro mě, když jsem se to dočetl v novinách, jenom jako potřeštěný jsem byl třeba z toho titulku, který to nějakým způsobem definoval, že ten útok se dotkl i jako hranice v kosmu. A že možná jako v hlavách těch konstruktérů a vojenských strategů toto žádná psychologická hranice není. Možná, že to je tam opravdu jako... Podle mě, no, podle mě, ne. Podle mě je to takový jako, trošku jako, spíš jako senzace novinářská. Takže to, tohle, jako jak říkám, tohle jako, jako je zřejmé, že Jemen, jako Izrael nezničí. Že? A nebo i kdyby to bylo i kdyby to byla, nevím, z Iránu, jako ta raketa. Asi to není jemenská raketa, protože by Jemenci byli schopni se to postavit, to by se hodně divilo. Takže spíše je to takové jakési vanování technologických možností nepřítele, nebo ukázka technologických možností nepřítele. To by řekl, řekl, že ano, to jako je zajímavé, ale jako tohle dneska dokážou jako vše, všechny státy, co jsou, jsou schopny vypouštět rakety, tak dokážou to udělat taky. Že jo? Zásadně ten Elon Musk, jako je schopen poslat bombu do svou raketora na poštou stranu planety. Tak jako, kdo má rakety, tak je schopen bombardovat cokoliv, to nemusí, jako ty rakety, vlastně ty první generace raket, co letali do vesmíru, vynášeli první družice a, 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 potom kosmonauty, tak všechno to vlastně byly vojenské rakety, jako a tam místo jaderné hlavice na špičce byl člověk nebo družice. A ostatně vlastně potom, když se likvidovali jak v Rusku, tak ve Spojených státech vlastně balistické střely, takové té první a druhé generace, tak oni je, my tam je tak je předělávali na raketové nosiče. Že Jako, jako vlastně původně vojenská raketa jako se předělala a pak letěla do vesmíru. Uh jo? -huh. Vlastně třeba rakety Titan, že jo, které teďka doletaly, tak to byly vlastně, ty byly spontované ze součástek jako vojenských střel. Uh -huh. Jo? To jste vlastně rusové rakety Zenit. A už je nemají, už je všichni vlastně vystříleli do vesmíru je, postupně, ale takže oni je zrekinovali tím způsobem, že je nerozebrali, ale že je použili k vynášení mírových jako věcí. Dobrý. E, tak já beru, že v tomhle jsem se zorientoval a teď bych se s tebou vydal na to, do, do, na to nejisté pole, co to vlastně je tedy jako válka na hranici nebo za hranici vesmíru. Dočetl jsem se, že existuje takzvaná Karmánova mez, což má být 100 km jako nad povrchem země a že to se už jako považuje za vesmír. Ano. Toto jich je a uh, jako jsou dvě hranice, bude to výška 100 metrů, je to, 100, 100, kilometrů, km, nebo je to výška 150 km. Oh. A, uh, souvisí to vlastně, ta definice vznikla proto, že vlastně když začaly kosmické lety a začaly vlastně letat nad jednotlivými státy špionáží družice, tak vlastně americká družice mohla přiletět nad Sovětským svazem a opačně. A teď vznikla diskuze, jako jestli to je teda mezinárodní prostor, nebo ne, Protože samozřejmě, kdyby to bylo tak, že od hranice, jakoby, že hranice daného státu se promítnou až do nekonečna, tak vlastně uh, by cokoliv by takhle mohl ten stát mi právo sestřelit. A vznikla v podstatě podobná dohoda, jako třeba u, když, má, když jsou námořní hranice, když států, kdy v podstatě do nějaké vzdálenosti je to jakoby výsostné území toho státu a pak to jsou to mezinárodní vody. Takže něco podobného vzniklo v tomhle případě, že do výšky 100 km je to vlastně výsostné území toho státu, takže když něco letí méně než 100 km vysoko, tak ten stát jako to může považovat za vetřelce. A na 100 km už jsou to ty mezinárodní vody a tam prostě tě jsou nějaká pravidla, ale už tam může letat dokce. A e, buď je ta hranice 100 km nebo 150 km, ale myslím, že u toho mezinárodního práva je to těch 100 km. Druhá věc je vesmírná umluva z roku 1967, která nějakým způsobem definovala, že se do vesmíru nebudou vynášet jaderné zbraně. Mm. jiné zbraně jako můžou? No ano, a ono to je tak, že, a, jak jsem mu říkal, papír, se cokoliv, takže mi zdá, že smlouvy jsou hezké, ale otázka je, jestli jsou vymahatelné. A ani si nesem jistý, zda všechny státy světa, i ty, co dneska jako, jako by militarizují, Uh, tyhle uh, smlouvy jako nějakým způsobem jako vlastně podepsali a dodržují. Ale ano, bylo to tak, že vlastně umluva, že ve vesmírném prostoru by neměly být jaderné zbraně. Vzniklo to právě v souvislosti s tím, že se vlastně tenkrát testovali exploze jaderných zbraní i poměrně v vysokých výškách, jako několik desítek kilometrů nad zemským povrchem. Tehdy se vlastně třeba objevil takový ten elektromagnetický impuls, nebo ty, zničit, ty vlastně, nebo se řešilo, zda by nemohl zničit i vlastně planetu, že jo? Nebo? No to vlastně to byly úplně ty první experimenty, vlastně, ty, kdo viděl Oppenheimera, Oppenheimera, tak tam se o tom diskutuje, že vlastně oni měli a, pocit, nebo byl, byl myšlenka, obava, že při té explozi vlastně dojde k zničení atmosférickou kyslíku a my si vypádíme veškerý kyslík v zemské atmosféře a tím pádem všichni umřeme. To se potom zopakovalo i při prvním výbuchu termoderné bomby, taky se jako přišla tato obava. No, ale spočítalo se, že ta pravděpodobnost je hodně malá a jak se ukázalo, tak je na nulová. Ale elektromagnetický impuls je vlastně sprška elektromagnetického záření, která vlastně způsobí zkraty ve vodiči, Takže vlastně ta expoze o velké výšce, poměrně velké vzdálenosti, potom na zemském povrchu vlastně zničí veškerou elektroniku. Ale elektronika a je třeba zapalování motory, jo? takže po tom výbuchu vlastně přestanou elektrické přístroje fungovat, protože jsou zkratovány. Takže na to se třeba přišlo právě při těch experimentech. A, a vlastně z těchto důvodů, i z toho důvodu, že vlastně samozřejmě ty družice, když a, se vypoukou kontrole, ať už třeba protekují závadu závadu nebo z jiných důvodů, a, tak a, vlastně potom neuvladatelně můžou spadnout na zemský povrch tak jako došlo takové jako mluvili, že vlastně jako je loupost, aby na oběžné dráze se skladovaly jaderné zbraně, protože když by došlo na nejhorší, tak můžou spadnout tam kory, že? A navíc je to zbytečné, jo, protože jako ta balistická střela, tu tu bombu, během té půl hodiny do cíle nějaké z naší na planety. Než to udržovat na oběžné dráze bez přístupu vlastně techniků a různé kontroly a, a nějakých uh, uh, obravých obraných nebo jako nějakých uh, rezervních systémů, tak lepší aby ta raketa byla na Zemi, že Tak já si z toho vyberu tu optimistickou zprávu, že nějak jako jaderně zbrojit nebo vůbec nějak aktivně zbrojit v kosmu je vlastně jako nerentabilní. Takže ta naděje, no. že by se to ve velkém jako ve vesmíru, je malá, protože je to drahý. spíš zatím, zatím ano. Ne, že by jako listvo bylo tak osvícené a kultivované, alebo se stojí to moc prachu, tak radši, radši na Zemi. Já vím, jako, v minulosti si vyšly různé věci, a samozřejmě jsem nejsem odborník, ale třeba když uh, byl závod o měsíc, tak dokonce američani v jeden okamžik jako diskutovali, že pošlou na měsíc jako jadernou střelu a udělali tam expozi, aby ukázali, že ten měsíc jako, získali dříve než Rusova. Takové věci se jako v minulosti, a naše z ze toho všeho sešlo. Samozřejmě není vyloučeno, že některé, řekněme, neúplně přátelské režimy světové nějakou jako takovou zbraň jako doběžnou dráhu vynesou ve finále. Jo. Ale, jak říkáš, jako nemá to moc smysl. Ekonomicky to nemá smysl, protože pak tu zbraň nemáš tak pod kontrolou. dneska vlastně jsme v době nanodružit, že jo, malých satelitů o velikosti v podstatě dneska mobilní mobilního telefonu. A říká se, já o tom teda jako, jako jsem jenom slyšel a četl, že vlastně dneska prostě jeden stát vypustí roj takových malých družic a ty si zajetí prostě k družici svého nepřítele. Že? Jo? Jednak se také pozorují, že blízka si okouknou, jak ta družice vypadá, co dělá. No a taky s malou výbušního se není přizucnou. Aha. a pak čekají na povel ze země, kdy jako je odpálí. Co tak to, to je? dneska funguje? jo. Jako. Zřejmě to tak funguje. Ono se o tom samozřejmě moc nemluví, ale je to reálné, protože malé družice letají a jsou, manévrují na oběžné dráze velmi snadno. A když to umí prostě postavit vysokoškoláci dneska, tak co potom umí vojenské firmy, které mají několik roku, možná i desetiletí náskok před tou civilní technikou. Jo. Děkuju pěkně. <laughs> tak jsem si myslel, jak to jako skončí optimisticky. Tak ne, tak zůstaneme v tom reálném a každý si z toho vezme optimismus nebo pesimismus Posledně, jako, tak, tak já si myslím, že optimistické to je, protože jak jsem říkal, špináše družice skutečně sledují každý náš krok. A jako nejen ve viditelném světle, ale poslouchávají naši radiokomunikaci a, a všechny ostatní jsou schopni pomocí radaru ponikat i pod zem a i do nějaké loutky jako podvodní ladinu ale vlastně oni jakoby vidí nad naším klidným spánkem v podstatě. protože jako nikdo si netroufne zautočit jako první, protože ví, že ten útok by vlastně nevedl k tomu, že zničí nepřítel, ale že ten nepřítel zautočí tak, že to stihne, díky tomu včasnému varování, což je takový ten princip vzájemné sebedestrukce, že už vlastně v 60. letech vzniklo. V podstatě ti klíčoví nepřátelé mají tolik zbraní, že i když by teda nezautočil jako první, tak potom útoku hodně zbraní přežije, no a zničí toho útočníka. No a pokud samozřejmě v čele státu není nějaký šílenec, tak vlastně ty špořáží družice jsou ku mírovými družicemi. To je, to je dobrý konec. Já jsem si říkal, že to by mohla být jako druhá verze dobrého konce, že se právě říkalo, že v době studené války Právě ta hluboká aktivní špionáž a díky tomu, že ty dvě strany věděly, jak je na tom ta druhá a jak moc dobře na tom je ta druhá strana, tak se vlastně báli toho, že by ten konflikt začal a nechtěli ho zahájit. Maličku to sráží, že v dnešní době, prý, jak je ten svět už velmi zase multipolární a těch šílenců ve vedení různě velkých nebo různě malých států je bohužel docela dost tak máme tu několik entit, u kterých ty informace nejsou úplně stoprocentní, ale to tím bych se teďka už asi úplně... Já, to pak do to, toho to náboženství a podobně a to už je složitá věc. Díky moc, že jsi udělal čas, abychom takhle operativně na to mohli rychle a věcně zareagovat. Jirko, buď zdravý měj se hezky. Ale se stalo. Děkuji, že jsi se ozval. <laughs> to je pro dnešek vše. Těším se na setkání příště. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.